Zeptám se vás lidi, jezdíte rádi na kole? Já jako malej si pamatuju, že jsem hodně rád jezdil na kole, ale problém je to, že to, co budem dělat dneska, to fakt jsem nikdy v životě nedělal. Dneska totiž budeme jezdit dneska budeme jezdit na kole, ale parkour. Jsem asi řekl trošku divně, ne? Takže tak lidi, vítejte dneska lidi u mapy, která se jmenuje Bike Parkour a je to v podstatě o to, že budeme lidi dneska jezdit na kole parkour v Minecraftu. Já jsem osobně ráno zvědavý, jak to ráno bude vypadat, protože tady máme spoustu různých kol. Hned na začátek tady máme dokonce odemknutou jednokolku a klasický prostě horský kolo. A pak si tady samozřejmě můžeme odemknout BMXko, další nějaký downhillový kolo a dokonce ještě nějaký profesionální kolo. Zároveň tady máme teda až 12 nějakých určitých korsů nebo traků, prostě 12 nějakých určitých tras, který můžeme normálně projet. A každá ta trasa má svoje vlastní 3 checkpointy, takže bude to docela podle mě těžký. Osobně jsem fakt rád zvědavý, jak to bude vypadat, zároveň můžete vidět, to bude mít tamhle takovýhle různý jako prostě jumpy, budeme tam muset skákat všechno možný, já jsem na to hodně zvědavý, protože to podle mě bude hodně těžký. Takže pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, no a jdeme se prostě do toho vrhnout, dáme si tady samozřejmě hned na začátek, jaký si vezmeme kole, abych to možná viděl na tu jednokolku, prostě pro tu srandu dáme si jednokolku na začátek a dáme teda prvotní nějaký ten úvodní závod, takže já si vezmu jednokolku a tady to teda máme asi nejspíš jen tak jako na začátek jako jen tak projet, předpokládám, to by mělo být takový to asi nejjednodušší na ten začátek, že jo, takže úplně zatím jako pohoda. Nemusím to tady nějak hrotit, ale tady už máme asi nejspíš první skok, dobře, já tady mám takhle, dobře, spadl jsem až dolů, takže zatím v pohodě, zatím je to nějak jako nerespavnulo nic, toto vypadá jako asi nejspíš checkpoint. Ano, dostal jsem checkpoint, udělal to krásný zvuk. A jak se vlastně s tím skáče? Počkej, já to mám takhle. Jasně, já to mám podržet, to je jak s koněm. Jasný, takže OK, pojď. Jsem tam, easy, úplně v pohodě jsem se tam dostal a hop. Ne, sakra, dobře. Já mám takový dojem, že nejspíš mi tady takhle se ukazuje tahle ta čára, že kdy to mám asi nejspíš pustit. Tak jakmile budeme tady na té čáře, tak vždycky teda ten space asi nejspíš pustím. A budu doufat v to, že vždycky mi to tam teda nějak dostane. Dobrý, tak asi evidentně to fakt tak funguje. Tak to je hodně cool. Hop, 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 dobrý. Jsem tam, skvělý, dobrý. Zatím jako v cajku, jo. Zatím se pojďte, kam dostáváme. Dobrý. Jo, hele, dobrý, tady jsme začínám spadnout. A máme další checkpoint. Děkuji, skvělý. Teď jenom, to jsem nechtěl. Kdo měl sakra vědět, že tady teďko najednou bude děura, že jo? Má, já jsem to teda fakt nevěděl. Ne. Sakra, teď jsem vůbec ani ten space nedal, bože můj, hele, začíná se to lidi komplikovat, to nevypadá vůbec dobře, takže šup, dobrý, teď jsem to skočil, takže i dál, teď jdeme teda krásně po nějaký železnici, takže úplně náhodou jako pohodička, a teďko drž to, ano, a dostaň se tam easy peasy, super, a jinak, počkej, tady máme nějaký coin, nevím co to sakra je, ale beru nějaký secret coin, nevím k čemu mi to bude, je možná, že ten secret coin bude potom důležitý k tomu odebíkání jako dalších kol, nebo já nevím, těžko říct, to se asi dozvíme potom. Nicméně, pojďme tady přes ventilačku, další checkpoint, nádhera, a drž to a pojď, skoč, prosím, kámo, to bylo jen tak ti řeknu, to bylo fakt jen tak, dobrý, pojďme teda tady tudy, nádherně, prostě přejedeme přes tyhle ty krásný, nějaký prostě kartonový krabice, tady se musíme dostat tady, až nejmenší hezky na roh, a už to držím a pustím to. A dobrý, jsme tady na dalším checkpointu, počkej, já myslím, že tady bude víc, jako jenom ty 3 checkpointy a to bude všechno. Ono jich je tady teda daleko víc, takže to se mi moc nelíbí, ono to bude možná daleko delší, ta jízda prostě, takže jako zatím v pohodě, jako doufám, že, dobrý, ano, hele, pojď, dobrý, takže zvládám to zatím úplně na pohodu, jako zvládám to asi daleko jako lépe, než jako u normálního parkouru, to vám teda řeknu. Hele, nejsem náhodou u finále? Yes! Track completed. Kámo, to byla hudbička. OK, hele, dali jsme to, jinak co je teda tady náhodou, jako, jak to mám sakra odemknout, mě by to fakt jako zajímalo. Hele, pojďme si tentokrát teda zvolit klasický kolo. Vidím to teda na to, že dáme teda track 2, jako vždycky. Tak a vezmeme si teda tentokrát tohleto kolo. Hrozně se mi líbí, jak vám vlastně jedou ty šlapky, když vlastně jezdíte s tím koněm. To je hrozně hezká animace, mně přijde. Počkej, řekl jsem, jako když vlastně jezdíte s koněm, to je fakt divný, ne? No prostě, když jedete s kolem, tak prostě krásně vám takhle to, prostě tam jdou ty šlapky, to je fakt skvělý, mi se fakt hrozně líbí. Dobré, tady se teda dostaneme teda, na nějaký balkon, mám se spadl a musíme to takhle hezky skočit až dolů. OK,
A jsem si myslel, že jsem měl doskočit na ten jeden mankatý kousek, ale je to v pohodě, nedostal jsem se tam, je to dobrý. A teď začínám přeskočit až tamhle. Dobrý, ale tak to jsem stačil jenom spadnout, no. Hele, checkpoint, to je hlavní. A teďko teda projdem teda až takhle na druhou stranu zase. No a já se spíš mi přijde, že se mám dostat úplně kompletně až někam jako dolů, ne? Mně to tak normálně přijde, hele, dostal jsem se sem. Checkpoint, díky. A co tady dál? Jasně, dostanem se přes tohleto, easy. Až tamhle někam do hajzlu, jo. Počkej, já jsem, nikam jinam. A tady mám přeskočit až někam tady? Já furt jenom padám jenom dolů, nic víc. Já vlastně ani nemusel jsem ten space vůbec teďko držet, že no jako... Bylo docela jako jednoduchý, no. Ale tady už to bohužel musím držet, no tady jsem to bohužel nedal, no. Tam jsem na to jaksi trošičku zapomněl ten space vůbec držet, ale tak nevadí, teď už o tom vím. Takže pohoda, skočili jsme to. Hrozně mi tady ta mapa připomíná, jestli si někdo z vás ještě pamatujete hru, která se jmenovala Mirror's Edge. A to bylo o tom, že jste jakoby dělali parkour na jedný takový jako obří mapě, kde bylo právě taky takovýhle udělaný město, který bylo úplně celý bílý. A vlastně se vám tam ukazovaly právě různý jako trasy a takhle pomocí červených, jak taky červených barev, jo. Takže to bylo fakt jako mega hustý, já vím, že mi ta hra hrozně bavila, vím, že jsem to i párkrát i točil, ale vlastně je to fakt hodně starý, takže nevím, jestli si to někdo z vás vůbec pamatuje. Tak či takhle, máme tady checkpoint, to je hlavní a pojďme teda tudy. Co je to tady? Počkej, tady přesto se teda mám jako dostat doma přeskočit, jasně, tady tudy jako musím majet dál. A teď se mám dostat jako tady nějak na to, nebo teďko trošku nechápu, proč mi to tam ukazovalo takhle ty šipičky, jako kdybych prostě neměl skočit dolů, jako nevím, bylo to zvláštní, ale v pohodě, do baráku, to bylo jen tak, ty kráso, už jsem si říkal, že má spadnout dolů, ale vypadá to, že máme další kolo hotové, nice. Tak já se asi za chvíličku vyhlomím krk, no ale já to vidím asi tak, že jakmile my uděláme jednu tady tu celou kompletní trasu, nebo tu jednu stage, tak se nám odemkne asi to BMXko. A jakmile odemkneme druhou i tu třetí, tak se nám odemknou právě ty další kola, předpokládám. Jako, aspoň já si to tak myslím. Jako ono to v podstatě dává logiku, když nad tím vlastně máte právě i ty kola takhle, jo, vyznačený, takže fakt to asi tak bude, že když uděláme tohleto, tak získáme to BMXko. No pojďme se vrhnout teda na třetí stage, počkej, select bike, jasně, já musím vždycky před každým stagem evidentně si zvolit to kolo, takže prostě pohoda. Kam jsme se, wow, počkej, kam jsem se to až dostal, opět totálně někam nahoru, dobře, takže zatím v pohodě, jo, prostě jenom má stačí jenom takhle seskočit dolů, a jsme teďko tady, jo, tamhle až dolů, hop, dobrý, to dám, já nespadnu, dobrý, easy, občas se trošičku bojím toho, že když má takhle jako letíte úplně totálně dolů, takže najednou by vás to prostě, jak to říct, rozmašírovalo ten pád, jo, ale evidentně v této hře to takhle jako dělaný jako není v této mapě, což je na jednu stranu dobrý, takže parád. Pojďme tady takhle hezky, checkpoint, jasně, tady doskouč až sem, taky úplně prostě easy, úplně nejvíc, super, sem, a tamhle musíme jenom přes tyhle ty červený nějaký tyhle ty body zase, ne, to se mi už nepodařilo, já jsem si zrovna říkal, že by to mohlo být celkem jako jednoduchý teďko i ten kurs, že bych ani nemusel ani jednou umřít, ale bohužel, jo, jedna ta smrt se tam prostě hodila, no, jako bohužel chybička se vloudila, takže dobrý, checkpoint, ano, ještě, tudy, nice. A počkej, musím tady po týletí římse, jasně, tudy, děkuji, honem, tudy jsem, ne, teda vám řeknu, že díky bohu, že tady vzadu je teďko takhle možnost, ne, počkej, můžu se dostat takhle nahoru, můžu to projet, prosím tě, protože jestli se můžu dostat takhle nahoru, tak nemůžu, to si ze mě děláš legraci, ty krása, to si fakt děláš legraci, že, jo, oni tam právě jsou bloky, počkej, já můžu na druhé straně, můžu to projet? Je to neprojedu, to si děláš legraci, ne? Kámo, díky ta možnost, ale no tak, no dobře, tak já budu muset asi spadnout, no musím se zabít, znova to tady jet od toho checkpointu, že jo? Jaj, to mě třeba reálně štve, že to nemůžem prostě takhle udělat, jakože jsem to tam mohl vyjet znova nahoru, ale... Co se dá dělat, no, checkpoint zase, ne! Aspoň ten checkpoint mám. Takže poda, dobrý, jdeme dál, jdeme znova tudy, teď se dostaneme hezky nahoru po schodech a takhle jedeme dál, easy. Jako, musím říct, že v tomhletom díle asi jako hodněkrát řeknu, jako, že je všechno easy, ale tch, pro mě je to easy, úplně na pohodu. Track completed, je to v cajku.
No a na poslední curse, který jakoby v podstatě tady v tom stage, bychom si teda dali teda asi teda jednokolku. Já jsem osobně zvědavý, jak to s tou jednokolkou teďko jako reálně půjde. A možná to zkusím teda z prvního pohledu. Pojďme to zkusit z prvního pohledu. Přece jenom, když jsem to teďko hrál celou dobu z toho třetího pohledu, tak si říkám, jestli to nebylo jako spíš v vozovkách takový jako malý čítování, protože těžko říct jako z jakého pohledu se to mělo hrát, protože tam to jako nějak napsaný nebylo, jestli to mám hrát z třetího nebo z prvního. Takže pojďme to právě vyzkoušet, jak to bude vypadat teďko z tohohle pohledu. Kámo, tak to je nechutný. Wow, tak to je vysoko jak sviň. OK, na letadlo mám skočit, to si děláš legraci, ne? Wow, počkej, tam byl checkpoint, ale kde máme nějaký koníček, děkuju. Si hezky vezmu. Ne, spadl jsem kvůli tomu dolů! Oddělaný letadlo, ty kráso, vidíte to? Prostě letadlo mě tady úplně takhle kazí do hajzlu. Ty je prostě kvůli letadlu a podělanému coinu takhle teďko kazím. Ale uvidíme, jak se teďko bude dařit. Prostě musíš vyskočit takhle na tohoto letadlo znova, na to jeho křídlo, ano. A zase z dalšího křídla musíš se skočit dolů, takže easy. Máme to v pohodě, jsme dál. Takže, teďko jdeme teda na nějaký mrakodrap. Woo! Dobrý, já mám checkpoint, hlavní je to, že mám ten checkpoint, protože kdybychom neměli checkpoint, tak jsme v řiti. Přece jenom byl bych na nervy, takže dobrý. Jedeme teda dál. Úplně teďko zatím v pohodě, tady máme teda další checkpointíček. Já jsem velmi rád za ty checkpointy. Takže nice. A teď stačí jen seskočit. Počkej, dobrý, jo. Nemusím nikam zase chodit zpátky znova, ne. To se mi teďko nepodařilo, takže počkej, hele, šup dolů sem. A teď už se rovnou drž a vyskoč, prosím. Dobrý, kámo, tak tohle to bylo fakt asi taky jen tak, tak trmá jsem tam jako doskočil a byl jsem za to vůbec rád, ne. OK, můžu vjet nějak nahoru, očekám, že spíš asi ne a nemám skočit tady dolů do toho, jo, mám skočit, tak dobrý, nemusím tam nahoru znova, máme checkpoint, děkuju a bum, dobrý, teďko touhletou budovou, musím říct, to hustě, jak to tady je takhle osvícený, jenom v tom vevnitř, jo, taky to bylo velmi zajímavé, takhle přeskoč, jasně a máme tady konec, ale jako, nechci jim říkat, ale jako, ty tracky jsou fakt jednoduchý, jo. Pak je to jednoduchý. No tak či takhle, máme konečně teda BMXko, tak za to jsem velmi, velmi rád. A by the way, máme tady možnost si to kolo i nějak nabarvit. Můžu si nějak třeba teda upravit tu barvu, schválně. Můžu to nějak jako takhle udělat, protože mně přijde, že ani to jako nejde. Nevím, jak to mám třeba jako reálně jako udělat, protože jako nikdo mi to nějak neukázal. Schválně, track 5. Kámo, tak to je cool, že si jako můžeš měnit barvu. Tak já se nám asi tu černozelenou, to by se líbilo strašně moc Martinovi. Martin má strašně rád černozelenou barvu. No tak či tak, pojďme teda ale zajet samozřejmě tenhle ten ještě jeden run. Do bazénku, hezky, jo. Vidím to na to, že bychom dali třeba jedno, dvě kola ještě tady z tohohle druhého stage, protože věřím tomu, že na 100% dneska nedáme kompletně všechno. Jo, já mám vyskočit nahoru, jo. Počkat, cože? OK, takže počkej, já musím teda asi tady nějak jako odpíchnout a hop, tak tam teda nevyskočím. A jak to mám třeba jako reálně udělat, to třeba jako vůbec nevím. Hele, tak schválně, hop, tam nevyskočím. Hej, co to je, proč to nefunguje? Tak jako jsem asi jako skončil, protože reálně lidi, já nevím, jak to mám sakra jako udělat, jako. Hele, dobrý jsem tam. No tak dobrý, já jsem si myslel, že fakt už jsem skončil, jako. Tak nebylo to zase tak jako těžký, no, co si budem, ale jak prostě já jsem retard, že jo, takže v tom je asi jako ten největší problém potom, že jo. OK, no ale v pohodě, hele, jedeme teda dál, mám tady další checkpoint, úplně v pohodě a teď vyskoč, prosím tě, jo, stačí vyskočit dolů, jo, ne, dobrý. Tak jdeme teda zase zpátky, ale dolejškem. Ne, počkej, takže další lokace, kde mám teda jako vyskočit takhle nahoru. No to vypadá, že já musím teda jakoby přesně skočit s tím, jakože když jsme v tom největším hupu, jo, přesně takhle. A hop, dobrý, teď se dostanu sem, checkpoint, a ne, počkej, já potřebuji až takhle nahoru, počkej, tak to musím jak teda udělat, i když počkej, já to můžu ochcat přes ty krabice a vyskočit až takhle, ha, nemusím to dělat podle jejich pravidel, ale můžu to dělat podle svých, jo, dobrý, hele, takhle by to ale jako ne, podle mých pravidel, takže to je dobrý, to je to nejlepší, co můžeš prostě udělat, jako, aby si prostě vyhrál, jo, jít to prostě podle svých pravidel, ale počkej, ale pak se vřiti, protože nevíš, jak to máš se udělat takhle, no, hele, počkej, op, tak ještě vejš, kámo, to musíš dát, jo, prostě, hele, rozjet se, ne, to už je málo, to je fakt málo, musíš to dát vejš, takže, hele, počkej, ne, počkej, stopni to,
Já jsem se tady teďko smál jakou dobu, že teďko to dám, já vám podle svých pravidel, mě to teďko celou dobu nešlo, a ještě jednou spadnu dolů, to si se mi děláš legraci, ne, ježiši, kámo, až to musím dělat se celý jakhle znova, jako to peš, oh, ale počkej, ne, znova, a mě nejhorší teda to, že když se vám to kolo spavne úplně kompletně znova, tak vy vlastně s tím kolem, pokud chcete mít tu stejnou barvu, tak myslím, že tu barvu musíte tam znova teda nandat, jo. Což mi přijde trošičku taky docela na prd, když už si to teda jednou nastavíte, tak by to tam mohlo být taky celou dobu, že jo. Ale tak nevadí, co se jako reálně jako dá dělat. Nicméně teda teď už je teda ty jumpy, jsou docela takhle složitý, protože všimněte si toho, vy fakt jako to máte na dlouho, jako tam máte strašně málo místa a musíte to držet docela dlouho, no, takže jako celkem rip, no, jakože, no, tady třeba jako jak se chceš dostat jako nahoru, když si nejseš rozjetej, nebo tak spíš, když seš rozjetej, ale nestíháš to. Kurňa! Toto bude podle mě asi poslední kolo, který jako dneska dávat budu, protože tohoto fakt je jako těžký. A jakože mi na tom za chvilku upadnou nervy celý. Boha můj, zase celý, odznova. Dobrý, jsem tam, super, ne, proč jdeš dolů? Ježišmarja, počkej, já si dám radši reset. Abych to nemusel dělat celý znova zase, že jo, klasika, protože jako fakt by se mi nechtělo to dělat úplně kompletně celý znova. Dobře, tady teda spadni dolů. Ano, a teď už jsem začít takhle vyskočit. No tak, dobrý. Ježišmarja, ty jumpy jsou teda fakt tak těžký a zvlášť, když už tamhle je konec, kámo, tam je konec a já se k tomu musím teda nějak dostat, ale no, super. Mám to, já jsem tak spokojený, že konec. Fakt musím říct, že teda jako tohle ten parkour byl hodně těžký, takže pokud byste chtěli pokračování, hoďte samozřejmě like, ale vidím to spíš na to, že moje nervy, mám jenom jedny, takže asi tak. My se uvidíme někdy příště zase nějaký další videjko z Minecraftu a zatím, čus.